Dobré odpoledne, vážení přátelé, a všimněte si, už říkám dobré odpoledne. To proto, že od 1. března máme astronomické jaro, i když to meteorologické bude později 21. ale hlavně už je vidět, svítí ještě sluníčko, takže ať se dělá, co se dělá, jaro stejně přijde a už ho máme před dveřmi. Takže dneska bylo krásně odpoledne, slunce svítilo, na zahradě se velmi příjemně pracovalo, takže já vás tady vítám u pořadu Nad dopisy posluchačů s interakcí a upozorňuji, že telefon s telefonním číslem do studia Beta 731 720 756 je zapnutý. Takže můžeme se do toho pustit. V první řadě se asi zmíním o výsledcích voleb, slovenských voleb do Slovenské národní rady. Abych se přiznal, jsem na nich v rozpacích. Za prvé, vůbec nevím, co si mám o panu Igoru, Ježíš, jak on se jmenuje, myslet, protože on měl tak rozporuplné prohlášení. Za prvé říkal, že neexistuje přijetí Istanbulské úmluvy, neexistuje manželství pro všechny a neexistuje, pokud on bude premiérem, Matovič, a on bude premiérem, protože paní prezidentka Čaputová samozřejmě velice ráda ho ohlásí. A on také říkal, že nebudou adopce stejnopohlavním párům dětí. To bych podporoval. Na druhou stranu je o něm známo, že on je velice prounijní, velice orientovaný na Spojené státy a to, o tom svědčí i fakt, který přinesl poslanec Směru SD, tedy sociálních demokratů, pan Luboš Blaho, který napsal, že byl viděn vůz toho sdružení Olano těsně po volbách na celé odpoledne před americkou ambasádou. Inu prej si tam jel pro notičky. Já bych řekl, že to je poněkud lepší případ, než jakýho jsme byli svědky u nás, protože jak víme, náš pan premiér s ředitelem tajné služby, bezpečnostní a informační služby, panem Koudelkou, si jel pro notičky přímo do Ameriky, přímo do Spojených států. Fotka s Donaldem Trumpem v oválné pracovně nás stála 14,5 miliardy dolarů, teda korun, jenom za ty vrtulníky, ale bude to stát ještě víc, protože budeme muset kupovat všelijakou techniku k tomu a opravárenské závody a tak dále a tak dále. Takže jsem někde četl, že nás to může stát, tato fotka, tato návštěva pana premiéra Babiše ve Spojených státech okolo 25 až 30 miliard korun. Takže to se byla sakra drahá fotografie. No a potom byli na návštěvě přímo v sídlu CIA, kde pan Zdeněk Koudelka dostal vysoké vyznamenání americké CIA pro velmi dobře spolupracující tajnou službu. No tak je to úplně jasný, kdo píše notičky. A jsem zvědavej, jak to bude pokračovat na Slovensku. Byl jsem zklamán z výsledků strany, Ludová strana naše Slovensko, Mariana Kotleby. A pak jsem si přečetl, proč jsem byl zklamán, protože výzkumy, dokud nebylo na ně uvaleno embargo, tak jim dávali 14-16%. Dokonce se začalo hovořit i o tom, že by strana Mariana Kotleby mohla ve volbách vyhrát, načež přispěchala okamžitě paní prezidentová Čaputová s tím, že by ho pana Kotlebu premiérem nejmenovala, protože je trestně stíhaný. A já jsem se dočetl zajímavou politologickou úvahu, proč to tak bylo. Protože oni prý úmyslně nadsadili v těch preferencích stranu Mariana Kotleby proto, aby varovali lidi
před tím, že by mohla zvítězit neonacistická, rasistická, xenofobní strana. A lidi možná i kvůli tomu šli a volili Olano. To je ještě k tomu Marianu Kotlebovi. Já jsem se také dočetl, že před 4 lety získal 8,1% do Slovenské národní rady. A volilo ji tam tehdy 222,5 a nějaké drobné tisíce lidí. Tentokrát dostali 229 a nějaké drobné tisíc hlasů, jenomže volební účast tady byla velmi letos velmi vysoká, což na Slovensku nebylo tak obvyklé, asi 65% oprávněných voličů. Tam přes 60% nikdy nebylo. Takže to je právě i tím způsobeno, proč on dostal tak málo procent, míň než posledně 7,9, i když získal o 7 tisíc hlasů víc. Je to tou širkou volební účastí. Já jsem hrozně zvědavý, jak se to na tom Slovensku všechno vyvrbí. Já se obávám, že Slovensko se vydalo na cestu, protože pan Matovič si velice vrká s paní Čaputovou, takže se vydali na cestu spolupráce se Spojenými státy. Co to znamená? Že by tam byla vybudovaná vojenská základna. A jak známo, tam, kde se jednou usídlí noha amerického vojáka, tak už o tam tuď nikdy neodejde. A z tohohle toho důvodu jsem docela rád, že jsme se v roce 1993 osamostatnili, o Slováci od nás a jsme dvě zvláštní samostatné státy. Uvidíme, jak se sestaví koalice, protože už se tam těší do té koalice bývalý prezident Kiska, podvodník, který byl stíhán pro daňové úniky, pro kšefty všechny jaké různé. To se muselo před volbami zastavit, aby uspěl. A budou tam další koaliční strany, pravděpodobně, které jsou výrazně prounijní. A tak se obávám, že se naplní prognóza a přání paní prezidentové Čaputové, že by Slovensko mohlo s klidem přijmout až 100 000 migrantů. Takže to by pro Slovensko bylo teda opravdu, opravdu tvrdé. Navíc já jsem dneska se dočetl informace, že Erdogan propustil z toho nejtěžšího vězení tisíce nejtěžších islámských zločinců, tedy z Islámského státu, džihadistů. Nechá je nasednout do autobusu a za přítomnosti státních úředníků je odváží na hranice tyto džihadisty. Zamíchá je mezi migranty, kterých tam už přechází asi 80 tisíc a posílá je do Evropy s tím, že jim ti úředníci turečtí ještě říkají, kudy mají jít. Jo, kudy je ta cesta do Evropy nejlepší. Evropa mně připadá jako sebevrah, samuraj, který si vrazí meč do tu katanu, do břicha a tím se za sebe vraždí. Protože všechny západní státy už přemýšlejí o tom, jak absorbují tento ohromný příval, který se sem hrne, protože, jak víme, Erdogan tam zadržuje okolo 2 milionů migrantů a teď otevřel ty brány těch táborů a pustili do Evropy, jenom protože nedostával šílené peníze na to. Jsem zvědavý, jak si s tím Evropa poradí a jsem zvědavý, jak dlouho ještě vůbec bude Evropou. Protože kdyby sem přišlo takové množství těch nejtvrdších žihadistů a podle videí prvních migrantů, který se sem hrnou, tak to vůbec nejsou uprchlíci, já už to říkám tady 5 let. To nejsou uprchlíci, to jsou prosím pěkně vojáci. Dobře živení, dobře ošacení, dobře
vybavení a mají dokonce v mobilech mají naplánované trasy, dostávají karty, které finančně naplňuje Evropská unie, takže co jim chybí? Mají tady přiznané sociální dávky ve výši o jakých těch částkách se normálnímu pracujícímu člověku, a to už nemluvím o matkách na mateřské nebo u důchodcům, o jakých se ani nesní. Tak to jenom k tomu, že nevím, kam se tedy Slovensko, kam se Slovensko vybere. V okolo 17:30 se na to budu ptát Tomáše Vandase, který strávil tu volební noc, jak se tomu říká, ve štábu Mariana Kotleby, a bude velmi zajímavé, co nám k tomu řekne. Tak teď bych se ještě zmínil o jedné věci, která mě nesmírně pobavila. Dostal jsem mail od jakési Diana Nana a tam bylo video člověka, který 100% naplňoval touhu a přání všech LGBT. On vlasy to měl nakadeřené jako ženská dlouhé, oblečen byl jako ženská, hlas měl jako chlap, rostly mu fousy a mluvil, vážení přátelé, na tom videu mluvil tak, že ti pověstní dlaždici jsou proti tomu, řekl bych, rétorové a estetici. Tam každé druhé slovo bylo neskutečně sprosté a vulgární. A nadával na všechny. Nadával na všechny, na koho si jenom vzpomenul. S prostými způsoby. Na všechny. Nevynechal skoro nikoho. Když jsem si to prohlédl, tak jsem to nedokoukal ani do konce, protože to se nedalo. Tak jsem na tenhle ten mail odepsal, prosím vás, co mi to posílá, tedy ten člověk je nemocnej. A myslí si o sobě, že je prezident světa, protože on znectil všechny. A teď si představte, že mi z tohohle toho mailu přišel mail, který jsem teda vyhodil, kde mi zaprvé přejou, abych chcípnul tou nejtvrdší smrtí, aby skončil v blázinci a takovéhle různé chuťovky mi tam ten člověk skovaný za tím mailem přál. A já jsem se nad tím musel zasmát, protože jestliže jsou takovýto lidé v té skupině LGBT, tak je zcela jasné, že dřív či později se od nich ti slušní normální lidé musí odvrátit. Protože to, co předváděl tento člověk, tak to bylo něco opravdu unikátního. A navíc toto běhá po YouTube a lidi se na to dívají. Lidi to sledují. Takové nechutnosti. Inteligence nula. Slovní zásoba nula. Nic než urážky, sprosté nadávky, nic, nic. A lidé to sledují. Já se strašně divím, kdo by se na to sám mohl o své vlastní vůli podívat. Já jsem už potom nečetl tam ty komentáře, protože jsem na to neměl sílu. Tak ještě, protože v 17:30 mám volat panu Tomáši Vandasovi, tak já tady přečtu jenom dopis, který mě požádal náš posluchač Mirek Skralup, a je to mail, který je určený právě do tohoto pořadu, napsal. Dobrý den, pane Kapale. Volby na Slovensku dopadly opět katastrofálně pro národní strany. Prostě degenerace evropského obyvatelstva už je pevně ukotvená i ve střední Evropě. Myslím, že u nás to dopadne ještě hůře díky vymaštěné generaci mladých, kteří půjdou s hrdostí a nadšením vstříc svému sebezničení. Jedině maďarský a polský národ nezaprodal sám sebe a tak trochu i Italové a Rusové. Jinak je evropské obyvatelstvo jen sorošovsko-bruselský hnůj. Lidé v Evropě si prostě přejí být islamizováni a ekonomicky upadat díky ekopitomostem. S tím se nic nedá dělat, pokud si to lidé volí dobrovolně. Nicméně, kdo takhle volí, tak si zánik státu zaslouží.
lidé si neváží stran, které je chtějí zachránit. Podobná situace je v Kanadě. Od člověka, který tam žije déle, jsou informace, že tam už se považuje za jistý nacionalismus, když člověk řekne, ve kterém městě bydlí. Není to sice zakázané a netrestá se to, ale je to společenské fopa. To už je znak naprosté degenerace, kterou chtějí i evropští vládci. Je zajímavé, že už na to poukazují i tamní migranti, kteří si běžně přejí veselé Vánoce, ale rodinní Kanaďané si to nedovolí, ti si přejí zimní svátky. Tato degenerace jede tedy na plné pecky. Naše vymaštěná mládež chce právě takový svět a do něj strana SPD a LSNS na Slovensku rozhodně nezapadá. Výsledky všech stran podobného druhu proto budou s každými dalšími volbami stále horší. Lidé budou stále šťastnější, když porazí sami sebe a budou to ještě oslavovat. Pro bílé národy už budoucnost není plánovaná a podle toho to dopadne. Přeji mnoho úspěchů a zdraví všem ze Svobodného rádia. S pozdravem, Mirek z Kralup. Tak vážení přátelé, co na to říkáte? Já si myslím, že pan Mirek má pravdu a co se týče té Kanady, tak Kanada je na tom podobně jako celá západní Evropa, protože jestliže se kanadský prezident omlouvá jedné nemocné bláznivé holce, no tak to už nemá obdobu. Tak teď máme ten telefonát, uvidíme, jestli to bude fungovat. Dobré odpoledne, slyšíme se. No, dobrý den, pane Kapal, standardy z České Budějovice. Zdravím, zdravím. Já jsem si to dneska odšit, abych vás mohl poslouchat. A mám jedno takový téma, který vlastně má hodně společného. Minulý týden vyšlo, nebo na mainstreamu říkali, že 15 šoférů kamionů je zavřených v Anglii za převaděčství, že jim tam naštědí uprchlíci. Takže neřekli tam, jak to funguje, řekli tam tohleto informaci. Tak já to mám zažitý, já jsem tam jezdil. Hmm. Takže jenom v rychlosti vám řeknu ten princip, který tam funguje. Auto přijede na francouzskou kontrolu, hangár, tam nejsou celníci, jsou tam security, to znamená, nemají státní nic, oni když najdou někoho, musí zavolat policii potom. To auto, když zkontrolují ty Francouzi, kteří to dělají laxně, těžce, tak přijede na anglickou stranu, tam se to opakuje to samé, a pak to auto vyjede z toho anglického hangáru a postaví se do fronty. A ta fronta před tou lodí už je Anglie. Tam už to berou jako, že to je anglický území. A když tam potom prochází, než ta loď přijede a než se to baví, tak tam prochází se psem. A ten pes najde vždycky. I když oni by je přehlídli, tak ten pes je najde vždycky. V ten moment ten šofér mu hrozí 2000 liber pokuta za každou hlavu, kterou tam najdou. Nikdo se nepřijde potom, že vlastně projel dvouma kontrolama, že vlastně nedělají svůj práci. A já na to navazuji, snadno navodím. Hranice Evropské unie hlídá Frontex. To není armáda, to je zase nějaká agentura. Ano. To znamená, tady se neustále pořád to převádí na spolky a nějaký skupinky, které jsou těžce peněz placení, ale nikdo nedělá tu práci, jakou, pro kterou jsou určení. A nezodpovídají za svoje výsledky. Já jsem dneska poslouchal, že na řecké hranici už se to tam mele těžce, jsou tam pouze policejní hlídky, který to tam jako drží nějak zkrátka, ale Frontex, který má hlídat pobřeží, tak je vozí, jakmile vstoupí do řeckých vod, tak je naloží a odvezou je na řeckou pevninu. No mě už to hlava nebere tohle. Já vám to řeknu úplně jasně. Všichni to víme. Protože to je záměr. Je tady evidentní záměr zničit Evropu. Evropa byla příliš bohatá, Evropa byla příliš vzdělaná a byla příliš, řekl bych, hrdá a nebezpečná ostatním ekonomicky. No a tak se musela zničit. A protože se to nedařilo, podobně jako v se to nedařilo, nepodařilo
na Donbase, jo, díky Majdanu. A ano. Protože se tady objevují stále hlasitější síly proti, no tak se to muselo udělat podle Kalergiho plánu, který byl mimochodem i u vzniku Evropské unie jako takové. A já se obávám, že tento Kalergiho plán o tom namíchání těch migrantů mezi evropské obyvatelstvo a jejich ovládnutí, takže bylo původním záměrem Evropské unie už při vzniku Evropské unie jako takové. Hmm. Takže tam jenom plní plán. A ten plán počítal s tím, že do roku 20, to znamená do letoška, už bude ta Evropa v podstatě zničená. A ona se brání. Tak to musí přitvrdit. Ono jde, ještě jedna věc, jak je možný, že já teda proti tomu, samozřejmě Angličani si chrání svoje, ale jestliže Anglie byla součástí Evropské unie a my jsme tahali a vozili je od libijských břehů, jako tyhle ty neziskovky, tak jakýkoliv člun, který se dostane ke břehům Anglie, jsou naložení ty lidi a vrácení zpět do Francie. Jako, tak když, jak je možné, že to funguje jednou, že se na to nikdo, se nad tím nikdo nepozastaví, že všichni okolo toho, to jsou ty lidi slepí, ty lidi, kteří jsou zodpovědní za to, jak to má fungovat, tak to jsou slepí, to i v tom Bruselu tohle nevidí, že na jedné straně budou zavírat lidi za to, že jim tam nalezou, a já už jsem musel skončit, protože už jsem na to neměl nervy. Do té Anglie neustále rozřezaný plachty a neustále jsme tam tahali odsaď a oni nalízají v Bruselu a tam jsou tak blbí, že si vlezou i na druhou směr a dovezou se do Čech. Jo. Ano, ale no, jenže tam docházelo potom k tomu, že když to zjistili, že jdou opačným směrem, tak začali vyhazovat náklad, který tam byl, normálně na dálnici mezi auta. Jo. Prostě a zase se nic neděje, zase je vinen, zase ten malý člověk je vinen. Ano, vždycky. No, ale to už musí člověk být, to už ty lidi, kteří to propagují tohle, tak už musí být snad slepý, nebo když se jí to netýká zatím, nebo já tomu prostě nerozumím, jak tohle může fungovat. Já jsem to chtěl říct, aby to bylo slyšet, jak to funguje, protože když jsem potom mluvil s panem Kotenem, tak jsem mu říkal, že to je prostě promile šoférů, který se tím živí. Ale většina, 90%, celý 9, jsou v tom nevinně. Jo? A ty zachytit to, kdo to zneužívá, těch pár blbců, který si myslí, že na tom vydělají, jo? Tak to... Víte, pane Stando, já jsem dostal dopis od jednoho kamionáka, který mi, mail teda, který mi popisoval, že v podstatě oni ti, co to kontrolují, ty Frantíci tam, takže oni vytipují vozy a dají tam echo těm migrantům, aby právě do těch aut lezli. To jsem vám psal já. To jste byl vy, ano. A bylo to jsem právě mluvil s Ivetou Richtaříkovou o tom, když jsme se o tom bavili, 20 nebo 30 kilometrů před Dunkirk, bylo parkoviště, kde nebyla ani benzínová pumpa, ani toalety, prostě odstavná plocha. A my jsme tam najeli, na to parkoviště zaparkovali, během chvíli tam byli celníci, všechny auta otevřít, dej sem papíry, zkontrolovali a byl tam v civilu oblečený člověk. A já jsem tam měl ráno 3. Aby věděli, kam to auto jede, přesně, protože tak. To auto může jet kamkoliv, tak aby nelezli do těch aut, který nejedou do Anglie. A tohle to byli celníci. Celníci zkontrolovali, co tam je za zboží, a já jsem ve 3 ráno výjížděl z parkoviště, tak jsem jenom šel zkontrolovat zámek nebo zámek dveře. Jo, měl jsem takovou blombu, to tam byla, jo, rozřezaná plachta na stropě a 3 pitomci tam. Víte, jo, oni takže... ti šoféři, ty jsou na ráně. No, jo, přesně tak, že to dělají, takže to odnášejí oni. Já se vůbec dívím, že tam vůbec někdo ještě jezdí. Já bych tam asi taky nejezdil. Já jsem to vzdal rok před koncem celkový kariéry, tady už jsem na to neměl nerva. Tak jsem řekl, že do Anglie tam už nikdo neuvidí a tam jsem přestal jezdit
to už jsem prostě zrušil, protože to bylo o nervy tam. Hmm. Jestli máte minutku... Tak, já už bych neměl minutku, já musím volat pana Vandase. Tak posledně si poslouchal pana Vandase. No a jenom tak krátce, taky mě to zklamalo, jo, ty volby. Ale zase jsem poslouchal pana Kotlebu a ten říkal, dělali jsme maximum možného a přes tu veškerou protikampaň a ty narážky si posílil. Oni posílili o křeslo, o nějaké křesla. Ano, ale ano, je to málo. No. Ona byla velká ohlevní účast, proto nedostala ani 8%. Ale to nám řekne Tomáš. Ale křesla posílil. To říkal, že křesla posílil. Jo? Mandáty posílil, ano. Já jsem to včera sledoval. Tak to je dobrá věc, to je dobrá to zpráva. To je dobrá věc, že jako neklesla, ale že posílil mandátově. A vám to řekne pan Vandas. Mm-hmm. Takže mějte se hezky a taky. Já si poslechnu pana Vandase. Naschle. Tak vážení přátelé, a já teďka jdu právě volat Tomáše Vandase, jenom si ho tady najdu, protože já si ty čísla, já jich mám tolik, že si je nepamatuju. Tak, už budu volat. 9. Tak, voláme Tomáše Vandase. Vandas u telefonu. Ahoj Tomáši, slyšíš mě dobře? Já tě zdravím, Vladimíre, já tě slyším, dobře. Tak povídej, jak to vypadalo ta volební noc na Slovensku? To je jedna otázka. Druhá otázka, co říká Marian Kotleba na ten volební výsledek, protože ty preference, a bavili jsme se konec konců o tom tady v rádiu, ty preference byly mnohem vyšší. A jak bude pokračovat v podstatě ta situace na Slovensku s tou vládou a co to všechno bude pro lidi na Slovensku znamenat? Tak co se týká té volební noci, tak já myslím, že ta nálada byla výborná. Já tam hodně těch lidí znám, bavili jsme se, byli rádi, že jsem se tam objevil, že jsem je přijel podpořit přímo do té centrály jejich volební. Takže určitě bylo to fajn. S napětím jsme čekali na ty volební výsledky, které se tedy postupně dostavovaly a nabíhaly. Samozřejmě, jak už jsme se bavili i ve Svobodném rádiu ve vysílání, asi všichni čekali lepší výsledek o něco, to zcela určitě, protože ty předvolební preference hovořily kolem 11-12%. A já jsem přesvědčen, a když jsme to takto analyzovali, že se skutečně projevil ten efekt těch médií, kteří vlastně najednou z pana Matoviče, který byl ještě 14 dní před volbami na hranici zvolení do parlamentu, tak oni z něj udělali vlastně nejenom lídra opozice, ale i člověka, který je proti korupci a tak podobně, takového bojovníka. Takže já mám pocit, že mnoho třeba těch protestních hlasů, které mířily původně k Marianovi Kotlebovi, tak mohly nakonec skončit u nich. A určitě se to projevilo i tímto způsobem. Já myslím, že ten konečný zisk, téměř 8%, znamenající, že získali asi o 20 tisíc hlasů více než před 4 lety. Ano, a hlavně ano. Mají o 3 poslanecké mandáty víc, mají 17 poslanců. Tak já myslím, že když si to člověk vezme přes to neustálé špinění a osočování z fašistů a extremistů a tak dále, tak si myslím, že 17 mandátů je velice slušný výsledek a určitě s odstupem času, který poplyne od těch voleb, tak si myslím, že to každý bude takto brát. Teď je otázka, samozřejmě, jakým způsobem se bude dál vyvíjet ta slovenská scéna. Já si myslím, že nakonec to skončí tak, že oni vytvoří 4 koalici, jak už avizovali ty politické strany Olano, to Jsme rodina, Kiska a ten Sulík, ale určitě, co je ještě také pozitivní ze slovenských voleb, kromě toho výsledku Mariana Kotleby, tak je neúspěch progresivců, liberálů, toho nejtvrdšího ražení, toho, co chtěli tu gender politiku, imigranty a podobně, a to bylo to progresivní Slovensko, PS Spolu, ta koalice, která o 4 desetinky vlastně nezdolala tu potřebnou hranici 7%.
Takže to já si myslím, že je také velice pozitivní signál z těch slovenských voleb. Já bych ještě se zeptal, nemyslíš, že ta koalice těchto tvrdých liberálů dojela i na to, že odtamtud je i prezidentka Čaputová z této strany? Já si myslím, že to může sehrát svoji roli, protože vezmi si, že vlastně to progresivní Slovensko ještě v loni vyhrálo volby do Evropského parlamentu. Ano. A najednou rok se sejde s rokem a vlastně to progresivní Slovensko neuspělo v parlamentních volbách a nemá svého zástupce ve slovenském parlamentu. Takže určitě se tady podle mého názoru projevuje i to zklamání z toho, jak koná paní prezidentka Čaputová, určité rozčarování z té její činnosti a z té aktivity a také podle mě této koalici nepomohlo ani to, že chodili narušovat mítinky Mariana Kotleby a že tam vlastně oni vytvářeli takovou tu nenávistnou atmosféru. Takže to si myslím, že se také určitě mohlo na tom výsledku projevit, ale zase buďme rádi, že to takhle v jejich případě dopadlo. Ano, to jsme rádi, že tam nedostali, protože to bylo to nejtvrdší jádro těch, přesně já tomu tak říkám, kreténisti. Zeptám se tě teď, Tomáši, jak vidíš, tam v podstatě se dostalo, myslím, se nemíním, 6 stran, udělá se 4 koalice, takže bude to opravdu účelová 4 koalice, kdy jak Marián Kotleba a jeho LSNS, tak Ficovi směr SD jsou v podstatě odsouzení do opozice, kde nic v podstatě nezmohou. A já se ptám, já se ptám, Tomáši, podle tvého názoru, jsi zkušený politik, kam bude směřovat Slovensko po takovéto složení, takovéto koalice a vlády z toho vzešlé? No, ono se někde objevilo a to přirovnání bych řekl, že je docela trefné, že Matovič je něco jako český, samozřejmě v uvozovkách, i když víme, že je to Slovák Babiš. Takže on vlastně má tu směs toho populismu, takových těch občas nesmyslných prohlášení, takový ten mix toho, co bych chtěl udělat a všechno slibuje všem. Takže já si myslím, že je těžko nyní určit, jak, kam se ta vláda bude úplně ubírat, protože zase to OLANO se před volbami projevovalo jako odmítající například gender ideologii, odmítající vlastně migranty a podobně. Myslím si, že určitě z toho nemají radost liberalisté, že takovýmto způsobem právě Matovič třeba uspěl. Takže já bych řekl, že to bude podobné lavírování mezi Bruselem a národním státem, tak jak nám předvádí u nás pan Babiš. To je aspoň takový můj odhad. Ano, děkujeme. A co říkáš tomu, že podle pana poslance Blahy, který se z 18. místa na kandidáce směr SD do parlamentu dostal, což je dobře, tak on tam zjistil a uveřejnil to, já jsem to četl na Sputniku, že okamžitě po volbách auto, kterým jezdil pan Matovič po mítincích a patřilo OLANu, takže stálo okamžitě po volbách před americkou ambasádou a osádka toho, to neví, kdo to tam byl, tak si šla asi povolební povídání s americkým ambasádorem, velvyslancem. Myslíš si, že pan Matovič bude proamerický, pro základnu a v podstatě proevropský, pro Evropskou unii? Já si myslím, že asi tato tendence bude samozřejmě převyšovat tu národní strunu, protože pokud bude mít v koalici pana Sulíka, pokud bude mít v koalici pana Kisku, o jehož směřování pro americkém si nemusíme dlouze vyprávět, tak určitě ten trend té vlády bude jednoznačně pro americký, pro západní, pro bruselský. O tom jsem přesvědčen. Je samozřejmě otázka,
jakým způsobem to bude působit na voliče a nakolik tento slepenec vlastně bude motivován k činnosti nějakými zisky, nějakými prebendami a podobně. Uvidíme, nicméně, co ještě je také pozitivní, o čem jsem ještě nehovořil, to, že například končí mimo parlament takzvaná ta konkurence Mariana Kotleby, jako je Slovenská národní strana, a také pan Harabin, který ani nedosáhl na ten státní příspěvek, tedy zdolání hranice 3%. Právě to jsem se chtěl zeptat, takže ono nezvolení pana Harabína prezidentem se zřejmě objevilo ten důvod jako důsledek i v tom volebním výsledku, není to tak? Určitě, já si myslím, že určitě, a já myslím, že pan Harabin udělal obrovskou chybu, když mu před parlamentními volbami ještě loni na podzim nabízel Marian Kotleba dvakrát otevřeně koalici, aby kandidovali spolu, aby se podíleli společně na tom sjednocování těch národních hlasů. Pan Harabin toho nevyužil, odřekl, choval se povýšeně, tak jako se choval před prezidentskými volbami. A já si myslím, že právě toho nyní dostihlo a ten výsledek se na tom jednoznačně projevil. Já jsem taky četl, Tomáši, takovou úvahu o tom, že ty čtyři strany, to znamená všechno proti Kotlebovi, všechno proti Ficovi, takže to je tak různorodý slepenec, ano, že není ano. vyloučeno, že do roka a do dne by mohly být předčasné volby. Vladimíre, já si myslím, že to, co říkáš, je naprostá pravda, protože určitě to půjde o účelový slepenec, jehož motivací je pouze být ve vládě a udržet se u moci. Takže to, že se nakonec projeví ty názorové rozdíly takovým způsobem, které mohou vést až k předčasným slovenským volbám, to samozřejmě vůbec nelze vyloučit. Uvidíme. Já každopádně jsem rád, že Marian Kotleba uspěl takovým způsobem, že rozšířili ten počet poslaneckých mandátů, což si myslím, že je určitě zase dobrý základ pro to, aby za 4 roky nebo dříve, pokud hovoříme o té možnosti předčasných slovenských voleb, aby se ta jeho pozice ještě zvýraznila. A já si myslím, že to se určitě povede. Tomáši, poslední otázka. Domníváš se, že teď, když bude tady vláda pana Igora Matoviče a on se jasně vyhranil proti LGBT, genderové politice, včetně Istanbulské úmluvy, takže ano. paní prezidentová, já ji neříkám prezidentka, já říkám prezidentová, ano. takže konečně podepíše to už trojnásobné odhlasování odmítnutí Istanbulské úmluvy tím starým parlamentem? No, já si úplně nejsem tímto krokem jist, teda, protože víme a známe, jak jednala paní Čaputová, ona do poslední chvíle určitě bude váhat, bude lavírovat, bude třeba ještě požadovat, aby to znova odmítl nový parlament. Myslím si, že i tato varianta může nastat a já doufám, že pokud by k tomu došlo, pokud by skutečně slovenští poslanci museli znova o tomto hlasovat, tak já jsem přesvědčen, že i díky tomu, o čem jsme se bavili, že v tom OLANu je velké množství lidí, kteří toto odmítají. Smer to samé, o Marianovi to nemusíme ani hovořit, Kotlebovi, takže já si myslím, že by zase výrazně ta Istanbulská úmluva, to zlo, které nám chtějí sem vnucovat, že by zase neprošla. Já jsem si teď vzpomněl ještě na jednu otázku, tak se omlouvám, že ti položím ještě jednu otázku. O hnutí OLANO se traduje, že oni nemají program, že oni jsou takové složení, proto se taky přihlásil, že je podobný jako čeští piráti, protože on ano. poskládal ty kandidátky z různých osobností, aniž by se třeba předtím znali. Program nemají, ano. programový směr nemají. Myslíš si, že takovéto hnutí, které nemá jasný volební program, takže takovéto hnutí bude schopno vyprodukovat premiéra, který by dokázal tu zemi vést dobře? No, on ho zatím na začátku asi vyprodukuje, protože role premiéra se
sice ujme pan Matovič, nicméně to, o čem hovoří, že tam je velké množství lidí, kteří jsou třeba názorově rozdílní, kteří se ani neznají, to může také samozřejmě později vyústit v rozpad toho hnutí. To si myslím, že by nebylo poprvé ani naposled, co se stalo ve slovenském parlamentu, a už z toho samozřejmě může také vyplynout úplně jiná politická situace, než která je nyní po volbách. To sice předbíháme, ale já si myslím, že tato varianta, samozřejmě vyloučena vzhledem té rozdílnosti, o které se bavíme, vzhledem té absenci toho skutečně volebního programu, tak já si myslím, že během těch následujících týdnů, měsíců nebude stačit, aby pan Matovič jezdil někam do ciziny a ukazoval, že ten či onen bývalý politik tady má vilu za slovenské peníze. To si myslím, že těm voličům stačit určitě nebude, protože nyní on přijímá tu vládní odpovědnost a odpovědnost za vývoj celé země. Tomáši, děkuju, že jsi nám to osvětlil, a přeju ti v tvý práci, aby se ti dařilo. A zatím je to na všechno. Měj se hezky. Já děkuji, Vladimíre, a přeji všem posluchačům Svobodného rádia hezký večer. Děkuji. Ahoj. Ahoj. Vážení přátelé, to bylo krátké okomentování Tomáše Vandase, který, jak víte, byl, jak jste slyšeli, byl v té volební noci osobně přítomen. No a jak to bude se Slovenskem vypadat, se dovíme. Já si myslím, že už v blízké budoucnosti po sestavení vlády, protože jak prohlásila paní prezidentová Čaputová, tak ona by chtěla, aby jmenování premiérem pana Igora Matoviče netrvalo v řádech týdnů, ale dnů. A pan Matovič slíbil, že nebude otálet s jmenováním své nové vlády. Uvidíme. Tak, tady mám teď jednu SMS-ku a znova opakuji, protože dneska od 19. hodiny máme pořad s panem docentem Valenčíkem, se kterým se budeme taky asi bavit, aby mě by zajímal názor na slovenské volby i od něj, tak budeme tento pořad mít jenom do 6:30, plus minus něco. Takže využijte toho a můžete i volat, jako teďka tady beru ten telefonát. Tak. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Jaroslav Štejden z Mostu. Mohu pár připomínek? Ano, povídejte. Já bych měl k těm slovenským volbám takovou připomínku. Já jsem narazil na informaci na internetu, kde se psalo, že údajně byly započítány hlasy někde v nějaký obci, i lidí, kteří už jsou 20 let po smrti, takže evidentně to bylo zase sfalšovaný. Je to teda pravda. Jo? To. A pak bych měl k tomu koronaviru. Tady jsem narazil na takový autentický video a tam mě zarazilo, jak tam naháně jednoho podezřelého s tou chřipkou. A ten evidentně úplně krásně utíká. A jsem si říkal, no, já když měl chřipku, tak jsem sotva lev na to, že abych utíkal. Já to video viděl taky. U mě nějaký si pochybnosti. Jo? Ano. No. Já to viděl taky a ono, takhle, o tom koronaviru si budeme povídat o 19. hodiny s panem doktorem Obertalem. Bude to tomu věnován celý pořad. Tak a já jsem vám poslal na ten mail studiovej, jsem narazil na komentář od jedné paní, která žije v Itálii a tvrdí tam, že prostě je všechno to vymyšlený, že ty případy, co jsou úmrtí na rakovinu a na transplantace a podobně, že jsou přičítány právě tomu koronaviru a že je tady uměle vytvářený ten strach. Jo. A davová psychoza, psalo to paní Denisa, že jo? No, nějaká Denisa Karlíková. Ano. Já jsem ji nechtěl jmenovat. Já věděl, že se to nevymýšlí, jako, proč by to dělala. Že? Jistě, ano, no. Že je v Itálii a že tam není, ano. Víte, no. Ono to je samozřejmě, ale říkám, o tom koronaviru si budu povídat s panem doktorem, protože on se slíbil, že se bude informovat u epidemiologů a u virologů, aby byl v obraze, taky měli nějaké povinné školení, protože on jako záchranář, tak s těmi lidmi musí být ve styku, tak musí být i školení. Takže bych to nechal až na ten já pořad. Já osobně se domnívám, že to je všechno záměrně uměle nafouknutý. Ano.
A až sám dají tu vakcínu, tak pak teprve onemocníme. Asi tak to vidím. Ano, já si taky myslím, já jsem původně řekl, že to je jenom stejný humbuk, jako byl SARS, MERS a tak dále. Pak když jsem viděl ten raketový nárůst těch onemocnění v Číně a jak se to šíří do všech různých států, tak jsem říkal, tak ono to opravdu nebude tak, taková sranda jenom, ono to opravdu bude něco vážnějšího. A tak jsem říkal, no ono to možná tak nafouknuté nebylo, ale teďka to, co se děje, tak je naprosto vidět, že to je humbuk, že to je opravdu schválně a schválně nafukované. To je jasné. Větší průšvih jsou ty uprchlíci, co nám sem přitáhnou. A právě... A nikdo to neřeší, nikdo tak, na to nereaguje. Protože teď každý koronavir a o těch uprchlících, o kterých jsem hovoril ze začátku, nikdo nehovoří. No. Děkuji za pozornost a přeju hezký večer. Taky děkujeme, nashledanou. Tak, dobrý podvečer všem, pane Kapale. Sejmony pana Doležala jako Rauny Kilde, díky Anna. Pokud já mám informace, tak pan Doležal zemřel pravděpodobně na onkologické onemocnění, protože jeho syn na Facebooku scháněl nějakého dobrého onkologa. Takže to je můj dojem a myslím si, že to bylo úmrtí z přirozených příčin. Takže paní, ano, nemyslím si, že by pana Doležal někdo sejmul. Tak vemu další telefonát. Dobrý večer, můžeme hovořit. Dobrý večer, tady je pan Burian Vlastimil. Pane Kapele, já bych se vás chtěl zeptat, jaký vy máte osobní názor na komunální politiku hnutí SPD? Protože já jsem z Chomutova a tady je to opravdu strašný, co předvádí. Zastupitelka paní Hánová, pan... Já vím, vy jste mi posílal ten materiál o tom, ano. Víte, aby člověk mohl získat objektivní pohled, tak bych tam musel být. Já jsem v komunální politice byl strašně dlouho, takže ji rozumím. A ano, přesně tak, ano. Nikdy bych si nedovolil hodnotit něčí práci nebo něčí vystupování, pokud bych tam nebyl a pokud bych do toho problému se opravdu hluboce neponořil. Nicméně je naprosto zřejmé, a my to tady máme nakladně taky, že jako v každé straně a v každé době se do té strany nacpou různí ambiciózní kariéristi a jdou přes mrtvoly. Já jsem se, abych se vám přiznal, na ten problém ptal těch lidí, kteří to mají na starosti, a ono to je z jejich pohledu poměrně nejasné, takže oni to zatím nechtějí, aby se to řešilo veřejně, protože to je vnitrostranická věc, ale ano, jak tady jsem si myslel, že to je jednoznačné, tak ono to, pane Vlastimile, není. Není, jsou ještě další aspekty, o kterých jsem vůbec neměl ani ponětí, ale tím neobhajuju paní Hánovou, neobhajuju paní Hyďhovou, jo, je tam animozita vůči ním mezi sebou, ale nevidím do toho, abych to mohl řešit, a pokud do toho nevidím, tak to nechci ani prezentovat v rádiu. Ano, to chápu. No, já jsem jenom chtěl říct ještě o té paní Hánové. Víte co, ona se nikdy před tím komunální politikou nezabývala. Já chodím několik let na zastupitelstvo a sleduju ho. A opravdu nikdy předtím ona neměla o komunální politiku zájem. A já si právě myslím, že ona vstoupila právě do hnutí SPD čistě k těch kariérních důvodů. Je to možné. A co právě pozoruju i aktivitu hnutí SPD tady na Chomutovsku, tak taky nevidím žádnou činnost, jako zájem o město, o komunální politiku, je to čistě jenom o propagaci hnutí SPD. Ale to není jenom v Chomutově, já jsem si všiml, že to je i v ostatních městech. Jo. Pane Vlastimile, já vám řeknu ještě jednu věc. Podobně, přesně tak, jak jste to popsal, se chová většina politických stran v komunální politice. Ano, přesně tak. Tam to není jenom problém SPD,
To je problém všech stran, které jsou tam, ale všechny těch hnutí, které tam vznikly, aby se dostali do zastupitelstva. Já vám mohu poskytnout desítky a desítky takových případů. Za těch 16 let jsem toho zažil hrozně moc. A mohu vám říct, že jsem se nechal přemluvit na poslední volby, abych ještě kandidoval, když jsem nechtěl už. A naštěstí nám chybělo asi 3%, abychom se tam dostali. A teď se vám přiznám, i posluchačům, já když jsem se dozvěděl výsledky, že jsme se těsně nedostali do toho brandýského zastupitelstva, tak já jsem otevřel šampaňský a oslavili jsme to doma, protože já už jsem tam nechtěl. Po těch 16 letech a ve svým věku jsem nechtěl, ale chtěl jsem pomoct. Ano, chápu. Pane Kapele, prosím vás ještě na závěr, já jsem vám posílal e-mail ohledně takové kauzy u nás v severních Čechách na kraji. Tak jestli si ho přečtete. Jo, to přečtu. Ano. To je zajímavý. Ano. Dobrá. Počkejte, To děkuju, pane Vlastimile. To je opravdu zajímavé. Já to zkrátím jenom, ale přečtu to, jo? Dobře, děkuji vám, nashledanou. Mějte se, nashle. Tak ono je do komunální politiky velmi těžké se montovat, pokud, jak jsem říkal, tam člověk není. Takže to jako nedělám. Tady další SMSka. Vážený pane Vladimíre, jeden náš známý analytik se vyjádřil, že v Čechách žije 85% blbců. Kolik teda blbců žije na Slovensku, když si zvolili Čaputovou jako prezidentku a za premiéra Matoviče? Tito dva povedou ruku v ruce Slovensko do pekel, píše Marie. Víte, paní Marie, s tím se nedá než souhlasit, já si to myslím taky. Ale co se týče o tom, tak ten analytik, to nebyl analytik, to byl psycholog, jmenoval se Cyril Hešel a prohlásil, že 80% českého národa jsou debilové, ale tento odsudek prohlásil pan Cyril Hešel už před 15 nebo 16 lety. A díky vymývání mozků od dětského věku, od raně dětského věku, protože třeba Milion chvílek má několik desítek pod sebou neziskovek, v podstatě to zastřešený život pro všechny, nebo jak se to jmenuje, který chodí do škol, od mateřských škol, a tam těm dětem od malinka blbnou hlavy a vymývají jim mozky. Takže se nemůžeme divit, a to též je i na Slovensku, takže se nemůžeme divit, že ta úroveň těch národů je taková, jaká je. A ono to je taky vlivem politiků, protože jestliže jsou politici takoví, a na druhou stranu se říká, že nemůžou být lepší politici, že jsou jenom obrazem národa. Takže uvidíme. A teď slibovaný, já to zkrátím, je to o tom, jak si, panečku, dělají i krajští politici z toho kraje dojnou krávu. Tak poslouchejte. Náměstek hejtmana Ústeckého kraje pro dopravu Jaroslav Komínek z KSČM, a budu se o tom pánovi bavit, až se budu bavit s Pepou Skálou, tak se svou přítelkyní Darinou Kováčovou z ANO, to je příznačné, KSČM ANO, dále náměstek hejtmana pro regionální rozvoj a cestovní ruch Zdeněk Matouš, ČSSD, a vedoucí odboru dopravy a regionálního rozvoje Jindřich Franěk a Pavel Hajšman absolvovali 6-denní zahraniční cestu do Vietnamu. Tato cesta vyšla krajský rozpočet na téměř 400 tisíc korun. České cestovní kanceláře přitom běžně nabízejí týdenní zájezdy do Vietnamu za částku kolem 30 tisíc korun za osobu. Zakázka na zajištění cesty byla přitom přidělena agentuře nepřímo. Cestu pro kraj zajistila společnost One Big Europe AS lounského podnikatele Petra Čecha. To je tohleto zjištění podle 106, teda zákona na poskytování informací, která podobné zahraniční cesty pro kraj zajišťuje od posledních krajských voleb pravidelně. Za poslední 3 roky tak od Ústeckého kraje už inkasovala tato firma za tyto cesty 3,5 milionu korun.
Zakázka na zajištění cesty byla přidělena společnosti One Big Europe na základě její flexibility a výhodnosti, kdy dokáže zajistit cestu na klíč s takovými cenami, díky možnosti například koupit letenky okamžitě za výhodnou cenu, na jaké by zadavatel vzhledem k administrativním postupům nedosáhnul, vysvětlovala mluvčí kraje Magdalena Froňková. A přitom nejdražší položkou byly zpáteční letenky Praha Hočiminovo město. Agentura ve smlouvě účtuje 67 950 korun za letenku a jednu osobu. Běžné zpáteční letenky na této trase v ekonomické třídě se přitom podle vyhledávačů letenek pohybují od 13 do 25 tisíce korun. Tito zástupci KSČM, ANO a ČSSD si tak za peníze daňových poplatníků zřejmě dopřáli nadstandardní business class, která je oproti standardním letenkám třikrát až čtyřikrát dražší. Bude by ne, když to neplatili oni, že jo? Cesta vzbuzuje i další otázky. Kromě té, zda může být vůbec taková cesta občanům kraje v něčem prospěšná a zaujme i složení delegace. Tady zase cituju tu mluvčí. Cílem pracovní návštěvy, poslouchejte, pracovní návštěvy kraje Qianjiang bylo projednání jednotlivých oblastí rozvoje pro přípravu memoranda o vzájemné spolupráci na základě pozvání předsedy Lidového výboru kraje Qianjiang a v návaznosti na návštěvu vedení kraje v Ústeckém kraji v roce 2017. Na programu bylo oficiální setkání a jednání se zástupci provincie Qianjiang ve městě Rachgia, návštěva města a prohlídka naleziště rašeliny a jednání s vedením ostrova Fukuoc, sdělila mluvčí kraje Magdaléna Faříková. A přitom Franková, pardon, Magdaléna, mluvčí kraje Magdaléna Franková. Já to špatně přečet. Tak není jasné, jak ta návštěva Vietnamu obohatí odbor dopravy, že jo? Jak vypadá doprava ve Vietnamu, tak to tam všichni známe, ale taky se nedozvěděl, co to psali ten článek, ani to, proč byla členkou výpravy řadová krajská zastupitelka a starostka Jirková Darina Kováčová. A zda byla cesta, kde za každého člena výpravy kraj zaplatil téměř 80 tisíc korun, nabídnuta i jiným řadovým zastupitelům. Na snadě tedy je, že ji nominoval především partnerský vztah s náměstkem pro dopravu Komínkem. No to je pecka, co říkáte? Další přítelkyni, stejně jako pan Hamáček si veme přítelkyni za naše peníze někam na vejlet do Vietnamu. Tak tady se ukazují ještě další fotky, takže vážení přátelé, to je neskutečný bordel v tomhle státě. Na jedné straně, musíme si uvědomit, že na jedné straně píše a neustále křičí pan premiér a především paní Schillerová, paní Maláčová a já nevím, kdo ještě, jak jsme na tom špatně finančně, že nejsou peníze na důchody a že v podstatě se budou muset důchody prodlužovat do důchodu až do 70 let, dokonce tvrdili někteří. A na druhou stranu se tady, protože to je jenom kamínek v mozaice takováto cesta, vyhazují miliony a miliardy korun za takovéto zbytečné cesty. Vejlety. Nedávno byl Senát na Machu Picchu. Jo, zástupci Senátu na Machu Picchu. Na výletě. A proto se taky vůbec nedivím, když se Senátu říká, že to je nejdražší cestovní kancelář na světě, protože ti senátoři jezdí jak steklí a my jim to všichni jak brbci platíme. Takže tady vidíme, proč tady nejsou peníze. No, protože se takhle vyhazují oknem. Další peníze jsou zbytečně vyhazované, naprosto zbytečně. A řekl bych, že vlastizrádně vyhazované na placení neziskovkám, které jenom škodí naší zemi,
škodí i naší vládě, škodí i sněmovně, která to odhlasovala, a to mě prostě rozum nebere. To už tady opravdu poroučí americká ambasáda, že si nedovolí pan premiér a sněmovna přijmout zákon, který tam visí už bůh jak dlouho v tom systému, podalo to SPD, nejenom že by zakazovali tyto neziskovky, to by mělo být zakázáno, ale aspoň, aby jasně řekli, kolik a odkud jim jdou peníze, aby všichni občané České republiky věděli, koho zájmy hájí a za čí peníze tohleto všechno třeba Člověk tísní dělá. A jak to dopadlo, když se na letošní rok svazoval rozpočet, tak chtěla paní ministryně Šilarová snížit o 3 miliony korun rozpočet státní na neziskovky. Chtěla to sebrat politickým neziskovkám. Vystartoval okamžitě Šimon Pánek jak čertík z krabičky a pan premiér Babiš, chlap, hrdina, to všechno hodil na paní Šilerovou, že to byl její výmysl, když víme, že paní Šilerová bez příkazu Babiše neřekne ani dobrý den. Takže tady vidíte, jak to s námi tady chodí, jak to s námi koulejí. A já se dokonce přimlouvám pro návrh SPD, aby se všem senátorům slíbili doživotní peníze, které mají jako senátoři, doživotní, aby si odhlasovali zrušení senátu, protože by to pořád vyšlo laciněji, než když by tam seděli, nic nedělali a jenom škodili. A v současné podobě senátu je to přímo evidentní, co to tam sedí za zvěř. Jinak se to říci nedá. Tak, máme tady další telefonát. Stište si rádio. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady je posluchač z Plzně. Já bych se chtěl zeptat na vlastně na váš jakoby názor, na váš postoj, a chtěl bych se vrátit k minulému pořadu, kde byl pan Okamura. Tam byla vlastně otázka ohledně toho, proč SPD odebírá jako státu Palestina to právo na existenci a obranu. A vy jste to tam potom nějak jako ukončil, že k tomu máte jakoby taky nějaké ty svoje poznatky a tak dále. A samozřejmě, že jste to v tom pořadu nerozváděl. Tak jestli byste k tomu třeba něco mohl říct, jestli se s tím jakoby stotožňujete, s tím, co odpověděl pan Okamura, nebo to vidíte nějak jinak, protože vím, že jste třeba po pořadu s panem Kollerem potom se k tomu taky nějak vyjadřoval, že jste vlastně s tím panem Kollerem ohledně zabití toho generála Sulejmáního taky úplně jako nesouhlasil. Tak by mě to docela jako zajímalo, nakolik se stotožňujete s tím, co řekl pan Okamura, nebo to vidíte eventuálně jinak? No, vidím to trošku jinak, já to vysvětlím velice v krátkosti. Já jsem na rozdíl od některých politiků přesvědčen, že Palestina by právo na svůj národ, na svůj stát měla mít. V současné době Palestina je jakoby uznávaná, ale de jure neexistuje. A tím, že se Izrael zabírá území Palestiny, především na Golanských výšinách, staví tam další a další kibuci, tak to považuji za svinstvo. Na druhou stranu vím, že v těch okupovaných částech palestinského území, které to rozdělilo OSN tehdy, takže všichni Palestinci dostávají dávky, sociální dávky od Izraele, tak, aby mohli v klidu bez práce, opakuju, bez práce, za ty dávky žít. Oni ty dávky vyměňují za rakety z toho ručního odpalování a střílejí to na Izrael. Já na jednu stranu tvrdím, že by se tam měl vyčlenit na úkor několika států, by se mělo vyčlenit území, kde by si Palestinci vládli sami. A na druhou stranu musím ocenit snahu Izraelců bránit další příliv islámských v podstatě fundamentalistů dále do světa, včetně naší Evropy.
Takže to je asi takový můj postoj k tomu, ale zásadně nesouhlasím s tím, že by Palestina neměla právo na to, aby z jeho území, které jí bylo přiznané, tak aby se ty kibuci odstranili. To je jednoznačně tak, asi tohle takhle. Tak. No, já se bohužel teda s panem Okamurou absolutně nestotožňuju, ale to asi nebudem jako rozebírat, protože si myslím, že jednak ten konflikt je hodně složitý, než aby se jakoby řešil v rámci nějakého telefonátu nebo takhle. Je to velice složitý, ano. No, vlastně, takže bych se ani do toho nějak nechtěl podrobně pouštět, ale jenom bych chtěl říct třeba posluchačům, pokud nějakým způsobem se třeba nezajímají nebo to, tak aby si prostě našli ty informace úplně od toho začátku, prostě jednotky Irgunu, Lechy, Begina, ministra, že jo, protože pan Okamura zmínil třeba pana, jak on se jmenoval, Arafata asi ráno. No, jasně, zmínil ho prostě v nějakých konotacích, ale kdo si najde informace o premiérovi Beginovi, jo, tak to je prostě, kdo je horší. No nic, to prostě nechci prostě informace lidi najdou. A ještě jsem se chtěl zeptat, pane Kapele, prosím vás, na jednu věc, jestli se nepletu, když tak mě opravte, byl někdy po volbách 2017 u vás v rádiu pan Fiala, myslím, jako místopředseda SPD? Radim Fiala po volbách 2017 u nás nebyl, hovořil jsem s ním soukromně a Radim Fiala řekl, že nerad vystupuje na veřejnosti, že dělá jedinou výjimku a to je Česká televize. V České televize vystupuje jinak, nikde nechce vystupovat. Taky si všimněte, že nebyl ani na Barandově, byl tam jednou a už tam nechce chodit. Takže on říkal, že tady máme Okamuru, pana Vícha, máme tady pana Kotena, jo, takže teďka tady budeme mít ve středu příští týden, tady bude paní Šafránková, to je poslankyně spolu s Tomem Okamurou, poslankyně přes sociální věci, bude to velice zajímavé, takže je zbytečné, aby tady ještě vystupoval pan Fiala. Takhle mi to řekl, prosím. Dobře, no, tak jo, jasno. Já jenom zase říkám, že jsou tady otázky, které by třeba mohl zodpovědět jenom pan Fiala, protože se týkají na jeho osobu, proto jsem se chtěl zeptat, jestli třeba jako nemáte někde v plánu pana Fialu eventuálně pozvat, anebo jestli to třeba na základě tady toho telefonátu ještě jako neskusíte, případně třeba přes pana Okamuru jako požádat, aby nějak jako... Já mám na pana Fialu přímo telefon, takže já se s ním můžu domluvit, ale bylo jasně řečeno, že on nebude tady vystupovat, takže nemá smysl, abych mu znovu volal, protože já mám na něj, a to on asi ví, taky nějaké takové otázky víc na tělo. Tak proto dobře, asi nechce. Dobře. Tak jo, já nechám prostor ještě někomu dalšímu a jenom se teda rozloučím, na rozdíl od toho pisatele nebo pisatelky, co vám, jak jste zmiňoval na začátku v tom mailu, tak já vám popřeju hodně zdraví a hodně spokojených posluchačů, aby se vám dobře dařilo. Děkuju. Tak jo, mějte se pěkně, taky děkuju, naschledanou. Naschledanou. Tak já vemu další. Dobrý den, s těmi komunálními volbami máte pravdu. V Brně je třeba volit hnutí slušní lidé. Zdraví Renata. Víte, paní Renato, ono to je opravdu, ta komunální politika je složitá. Všichni si myslí, co je to tam za to, tady se jedná o chodníky, nebo není to pravda. Uvědomte si, že v komunální politice v rámci republiky se pohybuje trojnásobně větší počet peněz než ve státním rozpočtu, protože těch obcí je hodně. A mají ty obce, když si to zvememe, tak ty mají ohromnou spotřebu peněz a je to velice složité už jenom, aby ten člověk, který přijde do té komunální politiky úplně poprvé, tak vám řeknu, že 2 roky trvá, než se začne trochu orientovat. Do té doby tam sedí a mnohdy hlasuje a neví o čem, protože tomu nerozumí, té problematice. Já jsem měl tu výhodu, že jsem prvním volebním období byl hned v 90. roce,
kdy se to v podstatě z toho socialistického převexlovávalo, takže jsem byl od samého začátku u toho dění a potom jsem si dal nějaký čas oddech, než jsem byl přemluvený. No a když jsem viděl, že tam přijdou úplně noví zastupitelé, kteří nikdy pro to město nepracovali, na zastupitelstvo ani nechodili, no tak ty byli trapní. A to mě nejvíc štve. Nejvíc štve mě osobně, že se do komunálních voleb hlásí lidi, kteří v tom vidí jenom odrazový můstek. Znám spoustu lidí, kteří ani jednou nebyli na schůzi zastupitelstva po celé volební období, ale přišli volby a oni se tam hlásili a řvali a já nevím, co ještě. Většinou ty lidé neuspějou. Ale i tohle to, když potom uspějí a jsou to opravdu jenom ti verlibáři, kteří tam jdou za úlovkama, no tak ty tam nemají co dělat. Ale je jich tam hodně, bohužel. Tak dobrý večer, jak se slyšíme? Dobrý večer, tady o Tomáš Zlínský. Slyším dobře, vy taky? Já taky. Pane Kapale, zdravím vás a předně, než teda jsem chtěl hlavně, tak bych vám poradil, neotvírejte anonymní maily, ušetříte se zbytečných problémů, počínaje viry a končí tím, že jsou... Ale on nebyl, pane Tomáš, nebo nebyl anonymní, tam bylo nějaké jméno. No, Diana, nebo jak... No. To je, oni na to čekají, to je jedno. Co mě pobavilo? Vy jste říkal ze začátku, že vás něco pobavilo, tak já vám řeknu, co pobavilo mě ve středu panu Okamurovi. Doporučovali dva vlastenci pana Foldinu, jako když končí v tom ČSSD, takže by to byl dobrý kus tak do SPD. Tak já, když se tady pořád skloňuje to, jak mladí jsou neinformovaní a volí si hlouposti a takové a tu Evropu, že si nechají zacířit migranty a tak dále, tak já bych poradil všem vlastencům, aby se podívali, aby si zehnali informace o panu Foldinovi, vlastencovi. Nemusí chodit daleko, stačí ta obyčejná Wikipedie a nebudou tam ani díl jak 3-4 minuty. Já to ve stručnosti během 2 minut řeknu, jestli můžu. 78 se vyučil lodním mechanikem. 79, tady přichází třešnička na dortu, nejlepší má být nakonec, ale teď je to zcela ze začátku. Vzpomínáte si, jak se vám dvakrát pan Foldina nebo třikrát zapřel, že nebo vymluvil, že nemůže dát dohromady Skype a tak dále. A vy státu reagoval by správně, že to asi nebude Skype, že to nemůže dohromady, že je to nějaký jinší důvod. Pan Foldina vlastenec v 79. složil státní zkoušku v oblasti nebo ve specifikaci palubní radiooperátor. Takže palubní radiooperátor má problémy nahodit Skype, který nahodí možná nainstaluje i nějaká babička 80-letá. Pokračujeme dál. V roce 88 kandidoval do KSČ. Naštěstí do toho vlítla revoluce, než ho stačili vzít, takže mu odlehlo, že teda tím členem nebyl. No a od 90. roku to zkusil jako celní deklarant, potom byl městský policajt, no a poslední dva roky 94-96 taky zkusil podnikat. Asi se všude nedařilo, ale došlo lano asi patrně z ČSSD a od roku 96 do roku 2000 dělal to asistenta Egonu Lánskému a v té době došel na to, že by bylo dobré si udělat maturitu. Tak v nějakých 38 letech začal dělat maturitu. Nemusíme si povídat o tom, jak se tady získávali jak si vysokoškolské diplomy v této republice po 90. roku, natož tak maturitní vysvědčení. No a s čerstvým, ještě mokrým maturitním vysvědčením v oblasti ještě to byla specifikace veřejnoprávní ochrana. Já teda nevím, že to je asi něco nového, to jsou ty žandové nebo jaké, protože já jsem jenom hloupý, já jsem dělal stavba konstrukce strojů, tak je jasné, že takové věci prostě já s takovým věcem nerozumím, ale pan Foldina si ho dobrý, tak s tímto maturitním vysvědčením vyrazil a do politiky. No a od roku 2000 do roku 2010 už byl zastupitel Děčína a krajský. V roce 2005 dokonce dělal už poradce nějakému
předsedovi hospodářského výboru poslanecké sněmovny České republiky. V roce 2008 kandidoval na hejtmana, to nevyšlo. V roce 2006 si došel na to, že bylo dobré si udělat vysokou školu, tak si dělal vysokou školu. A víte kde? On si dělal v Prešově. Na Prešovské univerzitě a je to detašované pracoviště Palackého univerzity Olomouc. Tak já teda nevím, on dělal předtím ty různé hospodářské věci a životní prostředí a teď se dal, jo, tady na tu, jak si na tu Prešovskou univerzitu v oboru, myslím, že pravoslavná teologie nebo něco takového. A ten to asi nedodělal, ale už nebylo potřeba, proč od roku 2010 už sedí v parlamentu. Tak to je pan Foldyna. Tak to bude opravdu výborná posila. Takže to je všechno. Tak já bych vás jenom, já bych vás doplnil. Já jsem se až z parlamentních listů dozvěděl, že pan Foldyna bude kandidovat jako volební lídr na kandidáce SPD v krajských volbách v Ústí nad Labem, nebo odkud jen je. Tak, tak to jo, tak to já tomu říkám, teď už jsme všichni. Mezi náma řečeno, já vám řeknu jednu věc a já se za to nestydím, protože já jsem nezávislý člověk a nemám žádný politické ambice, nic. A jsem zvyklý říkat to, co si myslím. Já nemám rád lidi, kteří mi odmítnou, neodmítnou, ale kteří se zapírají, kteří nechtějí. Jo? Mě bylo úplně, jsou mi milejší lidi, kteří, jako třeba pan Radim Fiala, který mi řekl, já k vám do rádia nepůjdu, protože na to máte jiný lidi a já tam do toho rádia jít nechci. A já ho nebudu volat. Ale aby mi říkali, jako to bylo třeba v případě Nelly Liskové, no já teď nemám diář, já vám zavolám za 2 hodiny, nic. Za týden, jo, teďka nevím přesně, víte co, já si poznamenám vaše číslo, já vám zavolám zítra a tohleto, nic. No a když to udělala po třetí, tak jsem si v duchu řekl, tak mi blíž, víte co, jo, a už jsem ji nikdy nevolal. A já takovým lidem už nikdy nevolám, jo, protože mně osobně je příjemnější, když mi někdo řekne, do toho tvojho rádia já jít nechci. Přesně tak, já s váma naprosto souhlasím, to je ten normální logický postup člověka, který má jakousi úroveň a tak dále, tak dále, to není co řešit. Takže já jsem jenom na toto chtěl upozornit a jsem rád, že oni totiž vlastenci asi přeslechli, že jste, myslím, že po tom druhém zapření řekli, že pan Foldyna už u vás vystupovat nebude. Já si myslím, že se k tomu stavíte naprosto správně a to není, že by byl někdo vůči někomu zaujatý, protože to mu dělá chlapa. Přesně tak. Přesně tak. Tak se mějte, přeji hodně zdraví a nashledanou. Nashledanou. Tak já se podívám, vážení přátelé, jestli je tady ještě, jsou tady SMSky, ano, tak já je vemu, protože už se nám nachyluje čas. Pane Kapale, podle mne Matovič byl jenom nastrčený jako oponent ke stávající vládě, ale pojede se stejnou politikou jako dosud. Byl předhozen voličům, aby sehrál hlasy LSNS Ivana. Já se to nedomnívám, paní Ivano, že byl předhozen. Vysvětlím. On byl už v roce 2010, byl ve sněmovně, on v politice je delší dobu, ne 10 let v politice, ale působil tam, jak jsem četl na slovenském serveru nějakém, jako šašo. Jo, on tam si dělal s poslanců srandu a takovýhle věci, působil tam jako šašek. A teď on nebyl nastrčen, on byl jenom využit právě těmi, co zvolili třeba paní Šaputovou, kterou taky nikdo neznal, a udělali z něj média, říkal to jasně Tomáš Vandas, že 2 měsíce před volbami byly to jeho uskupení Olano na hranici, spíš pod hranici volitelnosti, ale potom se mu udělala taková mediální kampaň, protože je potřeba, aby se tam dostal, aby to náhodou nevyhrál ten zloduch Kotleba a že ty lidi na to skočili. Takže ano, pojede, já se taky domnívám, že pojede ve stejné politické linii a jenom se, jako bych chtěl věřit, že to, co říkal, že
pro něj neexistuje podpis Lisabonské, teda ty Istanbulské úmluvy a ty další věci, tak že na tom bude trvat. Ale na druhou stranu jsem přesvědčen o tom, že do dvou let, pokud ta vláda vydrží, tak se začne budovat na Slovensku americká strategická základna. Tak to jsem zvědav, jak to tam dopadne. Takže tady poznámku, že Cyril Hašek není psycholog, ale psychiatr. Máte pravdu, je to psychiatr. Já vím, ale on se montuje do psychologie, ale je to psychiatr, známý psychiatr, máte pravdu. Já jsem řekl, že je psycholog, on to je psychiatr. Dobrý den, pane Kapele, máte ještě zájem pozvat pana Ivana Vyskočila? Byl pozvaný už před vaší první nemocí, Iva. Já jsem žádnou jinou nemoc paní Ivo neměl zatím ještě. Takže já jsem se z té první, jak píšete, nemoci vyléčil a od té doby jsem žádnou neměl. A Ivana Vyskočila mám zájem pozvat. Jedná se jenom o jednu jedinou věc, abych si se trefil a vzpomněl a zavolal mu, kdy je možný být na telefonu, ale věřte tomu, že se nějak s ním domluvím a že ho chytnu, protože mám zájem, aby tady vystoupil. Je to opravdu člověk, jeden z mála lidí z herecké branže, který si zachoval zdravý rozum, protože většina těch jeho kolegů, tak ti v rámci toho, aby dostávali granty, zakázky a role a já nevím, co ještě, no tak ze sebe dělají úplný idioty. Protože oni ve skutečnosti musí vědět, i ti Geislerové a Matáskové, Řebejkové, oni musí vědět, že tam promigrační, greténistická politika je cestou do pekel. Tak tady ještě poslední informace, jestli náhodou nebyly slovenské volby zmanipulované. O tom budeme hovořit i zítra, budeme dělat analýzu voleb z úst docenta Radima Valenčíka, který už něco takového naznačil, že zase tam vypadlo, já jsem to nesledoval online, ale že tam zase vypadlo v nejdůležitější době, tam vypadlo to online zpravodajství, jak naskakují ty čísílka. A to vždycky je, když se to manipuluje. To je bez diskuze. Takže tady píšeme, že pod 5% nakonec skončilo KDH, tak, že byl protimigračním a protiamerickým černogruským. Na druhou stranu KDH se v minulosti už tak zprofanovalo, že teď jde černogurský, má správné připomínky, ale já si ho pamatuju ještě v době federálního státu a nebylo to až tak dobré. Ale tady píše posluchač, zdali by bylo zjistit, jestli taky nedošlo k výpadku proudu anebo internetu. No právě Radim Valenčíku něco naznačil, takže o tom se budu bavit s tím zítra. Tak no a teďka je tady porada, jak by se mělo postupovat, aby se to nedělo. Ale já spíš bych se zeptal vás, vážení posluchači, než předám vysílání studiu Kladno, aby vám tam pustil nějakou muziku. Já se vás zeptám a rád bych slyšel váš názor na to, zdali by měli vůbec existovat v našem volebním zákoně takzvané korespondenční hlasy ze zahraničí. Já jsem proti tomu. Já tvrdím, že lidé, kteří žijí, a teď vím, že si naše posluchače v zahraničí třeba některé naštvu, ale tvrdím, že o naší republice většina těch lidí, naši posluchači jsou ve obraze, ale většina těch lidí vůbec neví a je odkázaná na mainstreamová lživá média, Českou televizi a podobně. Takže já bych se přikláněl k tomu, že bych nezakazoval Čechům žijícím trvale v zahraničí, aby volili, ale aby nemohli volit korespondenčně anebo na zastupitelských úřadech, ale pouze tady v České republice.
Protože jestliže jsou, mám tady na mysli například paní Alenu z New Hampshire, která přijede do Čech a přijede i na náš sraz. Já vím, že kdyby byly volby takto uspůsobeny, takže by přijeli, aby mohli odvolit. A tím by se v podstatě, a není to nic proti těm lidem, je to proti těm podvodům s těmito hlasy. Protože my při posledních parlamentních volbách jsem dostal informaci od našeho Čecha pracujícího na zastupitelství v Chicagu, kde se z Ameriky přišlo víc hlasů pro TOP 09, než vůbec bylo lidí na těch zastupitelských úřadech. Jasný podvod. Takže poslední telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Gala pri telefoně. Hovorili jste o slovenských volbách pred chvíľkou, tak počúvam teraz správnu reláciu. Áno? Áno, hovoril. No, ja som bol v komisii v jednom z miest a teda reálne tie výsledky také boli, aké sú prezentované. Ja som počítal tie hlasy a nevyzerá to, že by... Výsledok je preto taký, že ľudia sú hlúpi, to je celý problém. Áno, áno. Alebo veľmi veľká väčšina skočila na tieto dristy Matoviča a podobne. Ale ak by ste mali nejakú otázku, môžem vám povedať niečo. Takhle, prosím vás, ja nikdy nespochybňujú práci volebných komisařů, protože ja som tam taky byl. Tam ty podvody nejsou v těch komisích. Ty se dělají až tam, kde není občanská kontrola. Ty podvody, když jsou, tak se dělají právě až v těch ústředních volebních komisích a na těch statistických úřadech a tam, kde už nikdo není. A to by si lidé museli zkontrolovat jednotlivé okrsky a to nikdo neudělá, protože to je strašná práce. Ale fakt je ten... My máme odfotené skoro za všetkých okrskov na Slovensku výsledky a sedí to s tým, čo bolo prezentované vonku v televízii. Tak to jsem rád, Já vím, že mám informace, já jsem to říkám nesledoval, že vypadl internet, když tam zase přímý přenos naskakovali ty čísla a tak jasně, díky za informace. My jsme to porovnávali na statistickom úrade, čo sú zverejnené čísla a preferenčaky, tieto veci a ono to sedí s tým, čo sme my odosielali cez počítač a odozdávali teda na tých centrálach, takže ono bohužiaľ ten výsledok je taký, aký je. No. Ten výsledek je takový, aký je. Uvidíme, jak to tam bude na Slovensku vypadat. Díky moc za zavolání a jsem rád, že to máte ofocené a že to máte zkontrolované, protože to je potřeba, aby se to dělalo. Opravdu. Díky. Naschledanou. Tak vážení přátelé, tady už mi SMSky došly, je tady ještě jedna, která se mi nelíbila, protože ta nebyla slušná. A byla pravdivá, ale nebyla slušná. Takže já se s vámi loučím, protože já se musím spojit s Radimi, vyladili ten zvuk, jak to je vždycky problém, s tím Skypem a takže já se předávám vysílání studiu Kladno a zase se ozvu v 19 hodin, kdy se zase budeme bavit s panem docentem Valenčíkem, který bude ty volby analyzovat. Ale nejen to, třeba se chci bavit i o milionu chvílek. Takže zatím do 19. hodiny se s vámi loučím.